Na papučky jsem nabrala 43 oček na dvě jehlice. Jednu zase vytáhnu a celou řadu až do konce budu plést hladce. Krajové oko sejmu. A do konce řady pletu hladce. Poslední krajové oko pletu obratce. Tak začneme druhou řadu. První oko sejmu. Takovým způsobem si naberu další oko a 20 ok upletu hladce. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, 19, 20. Stejným způsobem si naberu další očko. Tady podvlaču, podpřízí a protáhnu. Nasledující očko upletu hladce. A označím si ho markerem. Tak. Dále si zase přiberu jedno očko navíc. A následujících 20 ok upletu zase hladce. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tady si zase jedno oko přidám. Takovým způsobem. A poslední očko pletu obratce. Takže v druhé řadě jsme upletli krajové oko, jsme sejmuli, přidali jsme jedno očko, 20 oček hladce, přidali jedno oko hladce, které jsme označili markerem, další očko jsme nabrali, 20 oček hladce, další očko nabrané předposlední a poslední oko krajové obratce. Máme na jehlicích 47 ok
a třetí řadu upleteme až do konce řady hladce. První krajové oko sejmu. A pletu až do konce řady všechna očka hladce. Poslední krajové oko obrace. Pleteme čtvrtou řadu, krajové oko sejmu. Jedno oko přidám tím, že zase podeberu a naberu tady přízi. Teď upleteme 21 ok hladce. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tak dostali jsme se do středu podešve. Tady je prostřední oko. Tady zase nabereme jedno oko navíc. Upleteme 3 hladce. 1, 2, 3. Přidáme jedno oko navíc. A upleteme 21 ok hladce. Tady ještě přidáme jedno očko navíc. A krajové oko upleteme obratce. Pleteme pátou řadu. Sejmeme krajové oko. Do konce řady pleteme hladce. Poslední krajové oko obrace. V šesté řadě budeme naposledy přidávat oka. Krajové oko sejmu. Naberu oko navíc. A upletu 22 oček hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tady naberu zase další oko. A upletu 5 oček hladce. 1, 2, 3, 4, 5. Jedno oko zase přidám. A 22 upletu hladce. 22. Jedno očko přidám. A krajové pletu obratce. Sedmou řadu budeme plést hladce. Krajové oko sejmu. A do konce řady budu plést hladce. Poslední krajové oko upletu obratce. V další řadě si začneme plést zoubky. Pleteme je bílou přízí, kterou si navážeme. První oko sejmu a až do konce řady pletu hladce. Bílou přízí do konce řady hladce. Poslední oko si upletu obratce. Tak do konce řady pleteme bílou hladce. Devátou řadu upleteme obratce. Sejmeme a do konce řady pleteme všechna oka obratce. Desátou řadu pleteme bílé zoubkování, celou řadu až do konce hladce. Poslední oko upletu obratce. Jedenáctou řadu bílé zoubky pleteme až do konce obratce.
až do konce řady pleteme obratce. 12. řadu pleteme následovně. Krajové oko sejmu, dvě oka spletu hladce, nahodím, dvě oka spletu hladce, nahodím, dvě oka spletu hladce, nahodím, dvě oka hladce, nahodím, dvě oka hladce, nahodím, dvě oka hladce, nahodím. A tak pletu až do konce řady. Vždycky dvě oka spletu hladce, jednou nahodím, dvě oka spletu hladce, jednou nahodím, dvě oka spletu hladce, poslední krajové oko pletu obratce. 13. řada. Pleteme bílé zoubky, první oko sejmu a všechna ostatní očka i s nahozením pletu obratce. Až do konce řady pletu obratce. 12. řady pleteme obratce. Dělají se nám tady takové dírky. Ve 14. řadě pleteme všechna oka hladce. První sejmu. A ostatní všechna pletu hladce. Až do konce řady hladce. Poslední krajové oko pletu obratce. 15. řada bílou přízí, první oko sejmu a všechna ostatní až do konce řady pletu obratce. Konce řady obratce. Bílou přízi teď už nebudeme potřebovat. Odstřihneme. Můžeme si ji tady někde přivázat. Tady se nám už tvoří krásné zoubky. Dále pleteme růžovou.
pokud mají zoubky jinou barvu, tak je tady pěkně vidět ta bílá příze, kterou budeme jehlicí nabírat. Pokud jsou zoubky barvy stejné, je to trošku složitější, musíme si dávat větší pozor. Oko sejmeme na jehlici. A nabereme tady tu bílou přízi. Vrátíme zpátky na levou jehlici a upleteme obě očka hladce. Tak. A zase sejmu. Naberu. A upletu obě očka hladce. Sejmu. Naberu tady tu bílou přízi. Dám ji na levou jehlici. Sejmu to očko taky. A obě upletu hladce. Sejmu. Naberu další očko. Vrátím obě na levou. A upletu hladce. Sejmu. Naberu další očko. Vrátím obě. A spletu hladce. Sejmu. Naberu. Dám na levou a spletu obě hladce. A tady se nám tvoří už zoubky na okraji bačkůrky. Takže sejmout, nabrat, vrátit na levou a uplést hladce. Sejmout. Nabrat. Vrátit. Uplést hladce. Sejmout. Nabrat, vrátit na levou a uplést hladce. Sejmu. Naberu. Dám na levou jehlici a spletu hladce. Sejmu, naberu, dám obě očka na levou jehlici, splet.
pletu hladce. A takhle opakuju až do konce řady. Poslední krajové oko u pletu obrace. Tak tady máme už krásné zoubky. A další řadu upleteme obrace krajové oko. Sundám. A do konce řady pletu všechna oka obrace. Následujících 8 řad upleteme lícovým žerzejem. To znamená, po lícové straně pleteme hladce, po rubové straně pleteme obratce. Upleteme 8 řad. Poslední oko pletu obratce. Tady mám takovou pomůcku počítadlo řad, ať si to nemusím pamatovat. První řada. Další bude obratce. Takovým způsobem upletu 8 řad. Práci si teď rozdělíme na 3 části. Z každé strany odpočítáme 21 oček a označíme markerem. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. 21. očko označím markerem. Z druhé strany si taky odečtu 21 oček. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. A 21. očko si označím markerem. Uprostřed mi zbývá 11 oček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
21 ok upleteme hladce. Sejmu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Následujících 10 oček upletu dále hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A 11. očko a 21. očko z levé strany spletu dohromady za přední nitku. Zbývající očka teď nepleteme. Otočíme práci. První očko sejmu a další pletu obratce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A 11. a 21. oko spletu obratce. V další řadě první očko sejmu. A 10 upletu hladce. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. očko spletu s posledním očkem řady na levé straně. 2. Pletu vlastně pořád jen tenhle ten prostředek. Krajní oka nechávám zatím tak. V následující řadě první očko sejmu a pletu obratce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. a poslední spletu dohromady obratce. V další řadě zase sejmu. První očko
a pletu hladce. Dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenácté a poslední spletu dohromady. Tady se nám dělá už taková špička bačkůrky. Sejmu. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. 9, 10, 11. a poslední spletu obratce. Pletu pořád jenom prostředek papučky. Lícová strana sejmu, pletu hladce, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. a poslední spletu dohromady. A tímhle způsobem pletu, dokud nebudu mít na obou jehlicích po 13 očkách. To znamená 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 13 oček na jedné jehlici, 13 oček na druhé jehlici a 11 oček uprostřed. Ubrali jsme všechny potřebné očka. Takže na pravé jehlici máme 13 oček, na levé jehlici 13 oček a uprostřed 11. Skončili jsme tady na rubové straně. Tak dopleteme řadu do konce. Další řadu pleteme hladce. Sejmu. A až do konce řady všechny očka pletu hladce. Krajové poslední oko upletu obratce. Do konce řady všechna očka hladce. Další řadu upleteme obratce. První oko sejmu. A až do konce řady pletu obratce. Upletli jsme řadu hladce a řadu obratce a teď budeme plést 7 řad pružným vzorem. Jedno oko hladce, druhé obratce. První očko sejmu a pletu hladce, obratce, hladce, obratce. Hladce,
obratce, hladce, obratce, hladce, obratce. Tak pletu až do konce řady a tímto vzorem hladce, obratce, na druhé straně, jak se jeví očka, upletu 7 řad. Tak další řadu upleteme, jak se nám jeví. Obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce. Upletli jsme 7 řad pružným vzorem a teď upleteme 7 řad lícovým žerzejem. Začneme na rubové straně, tak jak jsme skončili. A na rubové straně pleteme až do konce hladce. První oko sejmu. A až do konce řady pletu hladce. Poslední krajové oko upletu obratce. Tak první řada. Krajové oko sejmu. A pletu až do konce řady obratce. A takhle upletu 7 řad. Řada hladce, řada obratce, řada hladce, řada obratce. Upletli jsme 7 řad pružným vzorem, jeden na jeden. 7 řad lícovým žerzejem. Teď upleteme 1 řadu hladce. Sejmu. A pletu až do konce. Všechny oka hladce. Poslední oko upletu obratce. Upletli jsme řadu hladce. Tady se nám udělala taková jakoby oddělovací řada. Dalších 7 řad upletu zase lícovým žerzejem, stejně jak tady. První oko sejmu a do konce řady pletu hladce.
poslední krajové oko upletu obrace. Tak to byla první řada. Druhou řadu upletu obrace. Krajové oko sejmu. A pletu do konce řady obrace. A takovým způsobem upletu 7 řad. Upletli jsme 7 řad lícovým žerzejem. Navazujeme bílou nit a další pleteme bílou. První očko sejmu, až do konce bílou přízí pletu obratce. Dopletli jsme bílou přízí řadu obratce. Další řada bude ještě taky bílou a taky obratce. První oko sejmu. A všechna ostatní až do konce řady upletu obratce. Třetí řadu bílou přízí upletu zase obratce. První oko sejmu. A pletu až do konce řady obratce. I čtvrtou řadu bílou přízí pleteme obratce. A zase až do konce řady. Další řadu upleteme růžovou přízí. První oko sejmu. A všechna ostatní do konce pletu obratce. Růžovou do konce řady obratce. Bačkůrku máme z rubové strany a pleteme řadu hladce. První oko sejmu. Do konce pletu hladce. Teď si ještě upleteme 4 řady bílou přízí. První oko sejmu. A všechna ostatní upletu obratce. Až do konce řady pletu obratce. Druhou bílou řadu pletu zase obratce. Sejmu.
a pletu do konce řady obratce. Také třetí bílá řada bude obratce. Sejmu a pletu až do konce řady obratce. Tak a teď očka uzavřeme. Dvě spleteme obratce. Dvě spleteme obratce. Vrátíme zpátky na jehlici. Dvě spleteme obratce. Vrátíme. Spleteme obratce. Vrátíme. Dvě oka splést. Vrátíme. A tak pokračujeme až do konce řady. Úplně stejným způsobem. Teď už zbývá bačkůrky jenom sešít. Tady ze spodní strany. A ze zadní. Ze strany tady ten kousek. Tady po tu rozdělovací linii. Tady jsme sešili z lícové strany kousek k té dělící linii. Teď bačkůrku převrátíme. A zbytek budeme sšívat z rubové strany. Tady dolů. A tady potom tu podešev. Pokud by se vám líbily zajíčkové bačkůrky nebo myšičkové, uděláte si ouška podle vlastní libosti. Já jsem na ty dnešní přišla takové srdíčka. Dřevěné. Tady mám někde to ouško. Bych vám ukázala, jak se tam ty ouška přišívají. Děláte si vlastně 4 kusy podle toho návodu, tady oušek. Můžou být i menší, třeba myšičkové, takové. No a pak už to tady jenom takhle připevníte. Druhé. A nosánek.
Na ouška jsem nabrala 22 oček bílé vlny. Jednu jehlici vytáhnu. A první řadu upletu obratce. První oko sejmu. A všechna ostatní očka až do konce řady pletu obratce. Dalších 6 řad upleteme růžovou vlnou a budeme plést lícovým žerzejem. To znamená lícová strana hladce, rubová strana obratce. První oko sejmu a pletu až do konce řady hladce. Poslední krajové oko upletu obratce. Byla první řada. Otočím. Druhou růžovou řadu upletu obratce. A takovým způsobem upletu 6 řad růžovou vlnou. Lícová strana hladce, rubová obratce. Upletli jsme 6 řad lícovým žerzejem růžovou a teď upleteme ještě další 2 řady bílou. Sejmu. A do konce řady pletu hladce. Poslední krajové oko obratce. Druhou řadu upletu obratce. První oko sejmu a ostatní očka až do konce řady pletu obratce. Pletli jsme 2 řady bílou a teď budeme zakončovat. Spletu 2 obratce. Vrátím zpět. Spletu
tu dvě obrace. Jedno oko zpátky. Dvě spletu obrace. Dvě spletu obrace. Kouško takhle přeložíme. A pomocí jehly nebo háčku takhle sešijeme. Tak teď přeložíme na půl a ouško tady sešijeme ze zadní strany. A takovým způsobem upleteme ještě 3 ouška. A ty tady potom přišijeme.